Hezký večer, dámy a pánové, vážení hosté. Vítám vás na tiskové konferenci strany Právo, Respekt, Odbornost. Dovolte mi také, abych přivítala vás, kteří nás sledujete na sociálních sítích, kanálu YouTube a portálu idnes.cz. Dnes jsou tady se mnou mí kolegové z vedení strany PRO, kteří v rámci tiskové konference vystoupí. Představím je postupně, vedle mě sedí pan první místopředseda Tomáš Nielsen. Dobrý večer. Předseda strany Jindřich Reichl. Krásný dobrý večer. A pak jsou tady dva místopředsedové, a to je Ondřej Svoboda. Dobrý večer. A Petr Vacek. Dobrý večer. Naše tisková konference je nazvaná Česko proti bídě. Co si pod tím pojmem máme představit? Jaké kroky jsme si připravili a co plánujeme v nejbližších dnech a týdnech? To vše se dnes dozvíte na tiskové konferenci. Věřím, že to bude pro vás spoustu zajímavých informací, na které už několik měsíců čekáte. Nebudu zdržovat a předám slovo tady kolegovi Tomáši Nielsenovi. Ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové. Já bych možná zahájil tu tiskovou konferenci takovým shrnutím současné situace, kterou my jako vedení politické strany, ale i jako právníci, kterým záleží na současnosti i budoucnosti naší země, sledujeme s poměrně velkými obavami. Jsme přesvědčeni o tom, že Česká republika dlouhodobě směřuje v podstatě k likvidaci základních hodnot, jimž věří snad ještě velká část společnosti. Jsou to hodnoty, jako je humanismus, jako je vláda práva, pluralita názorů, suverenita, ochrana zájmu České republiky, ale i úcta k právům a svobodám jednotlivce. Vláda České republiky s podporou většiny v Poslanecké sněmovně a s podporou Senátu a samozřejmě v současné době i s podporou nově nastupujícího prezidenta se těchto hodnot vzdala a prokázala a vlastně nadále prokazuje, že není schopna řešit naše stávající problémy, že není schopna řádně spravovat majetek, který jsme společně vytvořili. Místo toho investuje 100 miliony, možná i miliardy do vlastního marketingu, do kampaní, jimiž se snaží zakrýt svoji neschopnost, snaží se udržet naši zemi rozdělenou a snaží se udržovat lidi v pocitu strachu. Vytváří v nás ve všech pocit, jako by nás neměla zajímat budoucnost naší země. Vytváří v nás pocit, že jsme ve válce, že nás ohrožují jakési tajemné dezinformační síly, že je správné předat suverenitu českých občanů do rukou orgánů Evropské unie a že je na čase zavést princip jakési jediné pravdy, jediné ideologie, bez ohledu na to, jakou cenu za to vlastně všichni budeme platit. Obrovskou měrou se na té situaci podílejí i média v čele s veřejnoprávní Českou televizí. Pamatujeme si všichni doby, kdy média informovala o tom, co se ve společnosti děje, popisovala stav veřejného mínění a hlídala fungování státu a upozorňovala na chyby v tomto fungování. My jsme přesvědčeni, že ta doba je pryč, že se zdá, že žádné veřejné mínění neexistuje, že názory vlastně formulují média a dehonestují nepohodlné lidi místo toho, aby sledovala veřejné mínění. Oni ho tvoří a trestají každého, kdo se proti jejich obrazu společnosti postaví. To, co dělá vláda, to, co dělají média, má bohužel poměrně hluboké dopady i do fungování státu jako takového. Sledujeme to na činnosti orgánů činných v trestním řízení, které z vlastní praxe víme, neměří vždy všem úplně stejně. Sledujeme to také v rozhodovací praxi některých soudů, kdy vlastně ten přístup se liší podle toho, na jaké, abych tak řekl, virtuální straně barikády, kdo stojí. Naše strana Právo, Respekt, Odbornost je tady pro ty, kdo s tímto vývojem nesouhlasí. Chceme totiž každého z vás uklidnit v jedné věci. I když média vytváří pocit, že skutečně většinová společnost souhlasí s tím, co se děje, je potřeba podívat se na realitu. Vlastně strany současné pětikoalice získaly ve volbách podporu necelých 30% voličů. Prezidentský kandidát Petr Pavel získal podporu asi 41% voličů. Přitom řada z nich jistě není podporovatelem současné vlády. To znamená, že pořád existuje většina lidí, která tu vládu, tak jak současně jsme, řekněme, jejími tady
oběťmi, abych tak řekl, přímo nepodpořila. My chceme být právě hlasem těch, koho média i vláda vědomě umlčují a zastrašují. Jsme přesvědčeni, že je nezbytné učinit další krok směrem k tomu, abychom zastavili směr, který nás vláda v účinné spolupráci s byrokraty Evropské unie vede, abychom zastavili snahu o úplnou likvidaci rodinných hodnot, snahu o odosobnění člověka, o zavedení jakéhosi kolektivního myšlení, a to dnes už dokonce i na úrovni škol. Tak, jak jsme od začátku deklarovali, nejsme populistickou stranou, která by se prezentovala jednoduchými hesly a fotkami na Twitteru, tak, jako to dělají zejména strany vládní koalice. Budujeme odborné týmy, připravujeme skutečná řešení skutečných problémů. Od samého začátku jsme také říkali, že nejsme stranou, která stojí proti něčemu, ale pro. Proto vlastně dnes před vás, jako občany České republiky, předstupujeme, abychom vám oznámili, že je konec pasivity, že je nezbytné se skutečně ozvat. Dnešního dne jsme vyzvali předsedu vlády, aby jeho vláda okamžitě učinila konkrétní kroky v oblastech, které v tuhle chvíli považujeme za klíčové a za nejdůležitější pro přežití demokracie, pro přežití humanismu, pro přežití naší země. Ty požadavky se týkají v podstatě tří oblastí. Tou první je svoboda slova, kterou vnímáme za nejzásadnější hodnotu demokratického právního státu a kterou současná vláda dokázala zpochybnit snad ještě více, než to dokázal komunistický režim před rokem 1989. Druhou oblastí je oblast zahraniční a bezpečnostní politiky, kterou vláda založila na naprosto nekritické adoraci ukrajinského režimu v jednom z největších evropských konfliktů posledních desetiletí, kterou vláda řeší bez jakékoliv koncepce a strategie, bez jakéhokoliv ohledu na zájmy a potřeby naší země, bez jakéhokoliv ohledu na mezinárodní právo, hodnoty humanismu a bez jakéhokoliv ohledu na oběti. A třetí oblastí, ve které jsme vznesli své požadavky, je oblast energetiky, která se naší vládě zcela vymkla z kontroly, která je původcem historicky asi nejhorší inflační situace, inflační krize, a kterou naše vláda řeší tím, že plundruje naše peníze ze státního rozpočtu. Nemůžeme dále přihlížet tomu, jak vláda zadlužuje naše děti a jejich děti jenom proto, aby si zaplatila oblibu u médií, aby vyhověla zájmům Evropské unie a dalších skupin. Nemůžeme přihlížet tomu, jak vláda postupně ustupuje od svých slibů, které dala před volbami svým voličům, jako je tomu v případě daně z nemovitostí a podobně. Nemůžeme a nebudeme přihlížet tomu, jak ničí naši zemi, jak nás zbavuje suverenity a jak nás zbavuje svobodného myšlení a svobody jako takové. Nyní mi dovolte, dámy a pánové, abych krátce zrekapituloval naše požadavky v oblasti svobody slova, tak, jak jsme je tedy dnes odeslali. V první řadě jsme předsedovi vlády připomněli, že svoboda slova, ale i právo na informace, právo vyhledávat informace a podobně jsou práva garantovaná článkem 17 Listiny základních práv a svobod. A vláda podle našeho názoru nejenže tyto svobody a práva ohrožuje, ale vlastně nedělá vůbec nic proto, aby je jakýmkoliv způsobem chránila. To považujeme za nepřijatelné a proto jsme tedy vznesli následující požadavky. Požadujeme, aby vláda učinila kroky k zavedení zákonné povinnosti provozovatelů online sociálních sítí, které jsou otevřené z veřejnosti, neomezovat svobodu projevu a právo na vyhledávání informací tam zveřejněných, nesměřuje-li takové omezení k ochraně práva člověka na soukromí. Za druhé, aby učinila kroky k zavedení zákonné povinnosti médií poskytovat v rámci zpravodajství objektivní a vyvážené informace s cílem umožnit lidem vytvořit si vlastní názor. Média nesmějí zneužívat ochrany, kterou jim právo dává k tomu, aby manipulovala veřejným míněním. Dále požadujeme, aby vláda učinila kroky k zavedení skutkové podstaty nového přestupku, který bude spočívat v porušení těch dvou povinností, o kterých jsem hovořil. Naším dalším požadavkem je, aby vláda zavedla opatření k úpravě pravomocí Rady České televize a Rady Českého rozhlasu tak, aby tyto rady mohly skutečně sankcionovat vedení veřejnoprávních médií v případech, kdy dojde k porušení jejich povinností daných zákonem nebo jejich kodexem a v případě tedy, že vedení nezjedná nápravu v čase, kterým k tomu rada určí.
Dále požadujeme, aby vláda učinila kroky k zajištění nezávislosti rad veřejnoprávních médií na aktuální politické reprezentaci. Požadujeme, aby vláda učinila kroky k tomu, aby z veřejnoprávních televizí a z veřejnoprávních médií tedy byly vyloučeny tzv. Názorové pořady, jejichž cílem je propagace konkrétního proudu myšlení v oblasti politiky i vědy. Dále požadujeme, aby vláda okamžitě zrušila pozici vládního zmocněnce pro dezinformace a média, rozpustila tým KRIT, ukončila nepřijatelné šmírování pracovníků veřejné správy a zaručila jim právo na vlastní názor, právo na projev tohoto názoru a právo na svobodu slova i myšlení v souladu se současným právním řádem. A na závěr požadujeme, aby vláda okamžitě oznámila orgánům Evropské unie, že Česká republika ukončuje veškeré své aktivity související s potíráním šíření tzv. Dezinformací. Děkuji. Já taky děkuji, takže slyšeli jste požadavky, které se týkají svobody slova a požadavky, které se týkají energetiky, vám představí Jindřich Reichl. Prosím. Děkuji moc za slovo. Ještě jednou vás zdravím. Mám velkou radost, už máme informaci, kolik lidí se dívá na dnešní přenos a mám z toho opravdu velikou radost, takže děkuji vám za vaši důvěru, velmi si ji vážíme. Co se týče energetiky, tak poukazujeme na to, že vláda České republiky ignorovala varování celé řady energetických odborníků a svou liknavostí, jakož i naprostou absencí snahy o realizaci kroků vedoucích ke snížení ceny základních energií pro domácnosti i pro podnikatelský sektor, způsobila absurdní situaci, kdy koncoví odběratelé elektřiny platí nejvyšší cenu ze všech států Evropské unie, přestože Česká republika je největším exportérem této komodity v rámci Evropské unie. Stejně tak čeští odběratelé platí nejvyšší cenu ze všech evropských států za plyn a po přistoupení k politice zastropování cen ruské ropy reálně hrozí též dramatické zvýšení cen pohonných hmot a v krajním případě i jejich nedostatek. Tento stav je hlavní příčinou rekordně vysoké inflace, bankrotu stovek soukromých podnikatelů, působících zejména v energeticky náročných odvětvích, likvidace celé řady průmyslových sektorů, jakož i rozvratu domácích rozpočtů u nízkopříjmových skupin, zejména důchodců, samoživitelů a mladých rodin s dětmi. Politika zastropování cen u koncových spotřebitelů byla evidentně zcela chybným krokem. Když vyústila v obrovskou zátěž státního rozpočtu v řádek stovek miliard korun, aniž by přinesla požadovanou efektivní úlevu koncovým odběratelům. Aktuální stav, kdy se ekonomicky zvýšila cena komodity, již je Česká republika významným producentem, tedy elektřiny, přesto dochází k dramatickému schudnutí našich občanů i našeho státu, považujeme za zcela neúnosnou. Je to naprostá absurdita, pokud něčeho máte nadbytek a přesto chudnete vy, jak obyvatelé, tak i celý náš stát. Z tohoto důvodu požadujeme, aby česká vláda odkoupila 100% akcií ČES AS do vlastnictví České republiky. Česká republika jakožto majoritní akcionář uvedené společnosti disponuje celou řadou nástrojů, jež jí umožňují efektivně zrealizovat odkup zhruba 30% akcií držených minoritními vlastníky. V současné situaci je nezbytné, aby stejně jako Francie v případě Electricité de France či Německo v případě Uniperu odkoupila tyto akcie do svého vlastnictví, což by umožnilo regulovat cenu elektřiny bez rizika žalob ze strany minoritních akcionářů. Tímto odkupem nemyslíme zákon o znárodnění ČEZu, který vláda před několika dny představila. Je to něco naprosto úplně jiné. Za druhé, vyvázání určení ceny kontraktů pro vnitrostátní dodávky elektřiny z cenové hladiny určované Evropskou energetickou burzou v Lipsku a její regulace pro všechny kategorie odběratelů v souladu se zákonem číslo 526/1990 sbírky o cenách. Za třetí, okamžité odstoupení ze systému spekulativního obchodování s emisními povolenkami, známého též jako ETS. Za čtvrté, uzavření dlouhodobého kontraktu na dodávky zemního plynu obdobné německému, maďarskému či srbskému kontraktu. Za páté,
odstoupení od nákupu zemního plynu na Evropské energetické burze v Lipsku a regulace cen zemního plynu pro všechny kategorie odběratelů v souladu se zákonem číslo 526 roku 1990 sbírky o cenách. Za šesté, odkoupení 6 plynových zásobníků na našem území do vlastnictví České republiky a jejich zařazení do systému státních hmotných rezerv. Za sedmé, odstoupení od politiky cenového stropu stanoveného pro dovoz ruské ropy zeměmi G7 a v součinnosti s Evropskou unií. Současně žádáme, aby vláda České republiky do 15 dnů od dne doručení této výzvy informovala veřejnost, že tyto kroky přijímá a že zahajuje práci na jejich okamžité realizaci. Děkuji moc. Já taky děkuji. No a třetí oblastí je zahraniční politika. To znamená, že k tomu nám řekne požadavky, které jsme zaslali, kolega Petr Vacek. Děkuji, ještě jednou dobrý večer. Vážené dámy, vážení pánové, ještě předtím, než vás seznámím s aktuálními požadavky strany Právo, respekt, odbornost na vládu České republiky v oblasti zahraniční politiky, považuji za potřebné zopakovat základní východiska zahraniční politiky strany Právo, respekt, odbornost. Tato zcela jednoznačně vychází ze společných základů a hodnot evropské civilizace a neoddělitelné historické sounáležitosti našeho regionu. Jsme si vědomi i důležitosti euroatlantických vazeb, které v minulosti pomohly zachovat mír a stabilitu v Evropě. Jsme daleci považovat z východu pocházející jakékoliv ideologie, politické názory či myšlenkové proudy za naše vzory či za následování hodné příklady. Neboť máme v živé paměti, že toto pro naši zemi v nedávné minulosti znamenalo dlouhá desetiletí úpadku, útlaku a totality. Majíce tuto krutou historickou zkušenost, které však byla většina našich současných spojenců ušetřena, je proto nejen naším právem, ale přímo povinností nesměřitelně bojovat proti všem pokusům o nastolení jediné univerzální pravdy, a to bez ohledu na to, odkud tyto pokusy pocházejí, kdo jsou jejich nositelé, či jakými způsoby a nástroji ji prosazují a vynucují. Základním vodítkem naší zahraniční politiky proto je a zůstává prosazování životních zájmů této země a jejich občanů na mezinárodní scéně. Nebudeme-li schopni toto učinit sami, pak žádní spojenci, ani kdokoliv jiný, nám je o své vlastní vůli nenadělí. A nyní mi dovolte, vážené dámy, vážení pánové, přikročit k požadavkům, jejichž urychlené splnění má z hlediska zájmů České republiky v současnosti zcela zásadní význam. Požadujeme za prvé urychlené přijetí jasné a nespochybnitelné deklarace vlády České republiky, že náš stát usiluje o nalezení mírového řešení válečného konfliktu na Ukrajině. Za druhé, požadujeme zahájení konzultací se státy V4, Evropské unie a na půdě Organizace spojených národů o možnostech uspořádání mírové konference za účasti zástupců Ruské federace, Ukrajiny a Spojených států amerických, kdy hostitelskou zemí by mohla být Česká republika. Za třetí, požadujeme přijetí závazku vlády České republiky, že nedojde k vyslání jakýchkoliv vojenských či jiných jednotek ozbrojených sborů do zahraničí bez předchozího výslovného mandátu Rady bezpečnosti OSN, s výjimkou zcela krajního případu, kdy profesionální příslušníci armády České republiky budou vysláni na území členských států NATO k plnění závazků kolektivní obrany, v souladu s článkem 5 o NATO za předpokladu, že ke splnění tohoto závazku nebude možné využít mírnějších prostředků. A konečně za čtvrté požadujeme revizi dosavadního přístupu materiální pomoci Ukrajině ukončením dodávek vojenského materiálu a přechodem dodávka materiálu pro civilní sektor, přičemž při posuzování rozsahu
charakteru a doby realizace této pomoci musí být bezpodmínečně zohledněny i ekonomické možnosti a zájmy České republiky. Vážené dámy, vážení pánové, děkuji vám za pozornost. Já také děkuji a požadavky z oblasti bezpečnosti nám sdělí Ondřej Svoboda. Děkuji za slovo, ještě jednou přeji dobrý večer. Dámy a pánové, do sněmovny parlamentu České republiky bylo vládou postoupeno k projednání několik návrhů změn zákonů v oblasti zajišťování bezpečnosti státu, odůvodněných aktuálními změnami bezpečnostní situace ve světě, a to zejména s odkazem na invazi vojska Ruské federace na území Ukrajiny. Vláda požaduje změny v řady zákonů, nicméně za zásadní lze považovat zejména návrh novely Ústavy České republiky a návrh novely branného zákona. Předně je nutno opakovaně zdůraznit, že válka na Ukrajině není naší válkou. S Ukrajinou nemáme jedinou smlouvu o společné obraně a Ukrajina není členem Severoatlantické aliance. Z právního pohledu tedy k Ukrajině nemáme žádné mezinárodně právní závazky. Vláda České republiky se přesto rozhodla podporovat ukrajinský režim za každou cenu. Mezinárodní právo je ovládáno zejména zásadou reciprocity. Ale kde bere česká vláda jistotu, že by se představitelé Ukrajiny zachovali stejně vůči naší republice, pokud bychom se ocitli v podobné situaci, to mi jasné není. Úvahy o zapojení české armády nebo snad dokonce civilního obyvatelstva do tohoto konfliktu je proto nutné hned v zárodcích důrazně odmítnout. Jakémukoliv hodnocení bezpečnostní situace v Evropě musí předcházet minimálně objektivní analýza příčin a důvodů, ze kterých vůbec k rozpoutání této války došlo. Vojenské napadení jiného suverénního státu není ničím obhajitelné. Není ale ani přijatelné, aby jednostranné hodnocení situace, jehož evidentním cílem není ukončení války a mírové řešení sporu, ale zcela sobecký zájem západních mocností na oslabení vlivu Ruské federace, bez ohledu na ztráty na straně ukrajinského lidu nebo ekonomických dopadů na Evropu, byly důvodem k dalšímu omezování občanských práv a svobod občanů České republiky nebo k rozšiřování jejich povinností v oblasti obrany státu v situacích, které závisí pouze na rozhodnutí politiků, jejichž rozhodování je zjevně ovlivněno prozápadním populismem a propagandou. K samotným kritizovaným návrhům ve sněmovně. V ústavě vláda požaduje rozšíření svých pravomocí také k vyslání ozbrojených sil České republiky mimo území státu nebo k pozvání cizích vojsk na naše území bez souhlasu parlamentu za účelem ochrany života a zdraví, ohrožení majetkových hodnot nebo bezpečnosti České republiky. Branný zákon by měl podle návrhu nově obsahovat tzv. Institut předurčení, ale vedle toho také zavádí možnost shromažďovat osobní údaje o všech občanech, kterých se týká branná povinnost, a to také mimo stav ohrožení státu nebo válečný stav, tedy v době míru. S vědomím historických událostí, z nich můžeme uvést třeba zvací dopis, na jehož základě došlo k okupaci vojsky Varšavské smlouvy v srpnu roku 1968, nebo událostí uplynulých dvou let, kdy byli příslušníci armády zneužíváni třeba k nezákonnému omezení přejezdu hranic okresů, považujeme rozšiřování pravomocí vlády v ústavě za nepřijatelné. V navrhovaném znění by sice měla být tato pravomoc vlády omezena lhůtou 60 dnů, nicméně z historie zcela nedávné jsme si ověřili, že podobné lhůty jsou čistě formální, když stejně jako v případě nouzových stavů ani zde vládě nic nebrání, aby před koncem této lhůty rozhodla znovu a rozhodovala tak v podstatě do nekonečna. Nemluvě už o tom, že vládu navržená formulace je natolik obecná, že v podstatě umožňuje vyslat vojsko České republiky nebo přivítat vojsko cizího státu na našem území za v podstatě jakýmkoliv myslitelným účelem. To je v situaci, kdy předseda vlády a ministři obou silových rezortů opakovaně v médiích mluví o účasti České republiky ve válce a v situaci, kdy navrhované změny jsou odůvodňovány strategickou koncepcí NATO 2022, jež konstatovala, že v euroatlantickém prostoru nepanuje mír, což a contrario znamená, že dle NATO zde panuje válečný stav, považuji za naprosto nemyslitelné.
Za stejně nemyslitelné považuji, aby vláda uvažovala o zapojení civilního obyvatelstva České republiky do ozbrojených konfliktů za zachování udržitelné obrany území spojenců České republiky, jak to uvádí v důvodové zprávě k návrhu změny branného zákona. Přesto, že spojenci, to znamená členové Severoatlantické aliance, mají k dispozici přes 3 miliony aktivních profesionálních vojáků. Pokud snad vláda či velení armády předpokládá, že v případě napadení některého ze spojenců v NATO některé jiné členské státy svoji armádu nepošlou a místo toho frontu doplníme o své civilisty, je potřeba, aby na takové úvahy zase stejně rychle zapomněli. Lze připustit, že reakční doba a připravenost České republiky na přímé napadení vnějším nepřítelem není v současném stavu ideální. Tak to je a je to důsledek dlouhodobé ignorace této otázky vládami předchozími. Jako ale zcela nepřípustné, aby k natolik zásadním změnám, jako všeobecné zapojení civilního obyvatelstva do ozbrojeného konfliktu, docházelo bez široké odborné diskuze, natož snad ve zkráceném legislativním procesu. My nemáme za hranicemi žádného nepřítele a nic nenasvědčuje tomu, že by se to mělo v dohledné době změnit, aby vláda musela požadovat přijetí změn zákonů v oblasti obrany státu v prvním čtení v Poslanecké sněmovně. Nepochybuji o tom, že zde existuje mnoho občanů, kteří se vysloveně těší na to, až budou moci jít bojovat mimo území České republiky a padnout za zájmy velmocí ovládajících Severoatlantickou alianci. Minimálně to tak vypadá z nespočtu diskuzí na sociálních sítích a pod články v hromadných sdělovacích prostředcích. Vládě nic nebrání, aby těmto občanům účast na bojových operacích umožnila, když z nějakého důvodu nemají nebo nechtějí vstoupit do armády. Za zcela racionální tak považuji návrh obsahující tzv. Institut předurčení. A nemám nic proti tomu, aby o občanech, kteří se k zařazení do předurčení dobrovolně rozhodli, armáda České republiky evidovala také jejich osobní údaje. Jako zcela nepřípustné nicméně v současné situaci považuji to, aby armáda České republiky shromažďovala údaje občanů za účelem jejich odvodu také o lidech, kteří po válce nelační a už vůbec nemají zájem se účastnit války, která se České republiky netýká. Z uvedených důvodů proto za prvé, aby vláda České republiky a všichni její ministři okamžitě ustali s užíváním rétoriky, ve které tvrdí, že je Česká republika ve válce, nebo ve které občany České republiky na válku připravují. Za druhé požadujeme, aby vláda České republiky okamžitě stáhla z projednávání novelu článku 43 ústavy, spočívající v rozšíření pravomoci vlády rozhodnout o vyslání vojsk České republiky nebo pobytu cizího vojska na území České republiky i v případech ochrany života a zdraví, ohrožení majetkových hodnot nebo bezpečnosti České republiky. Pro tyto účely totiž zcela postačuje dosavadní právní stav. A za třetí požadujeme, aby vláda České republiky stáhla a přepracovala návrh změn branného zákona tak, aby pro doplňování vojsk mimo válečný stav nebo stav ohrožení státu využívala armáda pouze informace o občanech, kteří se svým zapojením do potenciálního ozbrojeného konfliktu sami souhlasí a o ostatních občanech byla oprávněna informace shromažďovat dle dosavadní právní úpravy, tedy až po vyhlášení válečného stavu nebo stavu ohrožení státu. Děkuji a předávám slovo zpět paní maršálkové. Já také děkuji. Dámy a pánové, slyšeli jste požadavky strany Právo, respekt, odbornost, které zaslala dneska vládě. Tyto požadavky si můžete znovu přečíst, stáhnout na našem nově spuštěném webu www.českoprotibídě.cz. A jak jsem říkala na začátku tiskové konference, toto je jenom první krok. Ale ty kroky budou následovat, protože, jak sami dobře víme, vláda ignoruje všechny naše požadavky, ale, jak říkal tady kolega Tomáš Nilsen, je potřeba jít dopředu. To znamená, že teď požádám pana předsedu, aby nám sdělil, co bude následovat a na co určitě jistě všichni čekáte. Děkuji za slovo. Dámy a pánové, vážení spoluobčané.
Měl jsem tu čest hovořit 17. listopadu 2021 před zaplněným Staroměstským náměstím. Měl jsem rovněž tu čest mluvit 3. září 2022 před zaplněným Václavským náměstím. Přesto tato slova, která nyní pronesu, považuji za možná nejdůležitější projev, které jsem ve svém krátkém politickém životě zatím učinil. Máme totiž unikátní šanci dosáhnout tolik potřebné změny v České republice. A je mým úkolem a mou odpovědností vám vysvětlit, že tomu tak skutečně je a přesvědčit vás, že bez vás nemáme šanci uspět. Slyšeli jsme požadavky ze 3 základních oblastí, které, když si je přečtete znovu, tak vám odhalí jednu jednoznačnou a holou pravdu, kterou se česká vláda a česká mainstreamová média snaží před vámi zatajit. Že za chudnutí této země a jejich občanů nemůže Andrej Babiš, nemůže Vladimír Putin, nemůže COVID, ale sebedestruktivní energetická politika Evropské unie, kterou tato vláda naprosto bezmyšlenkovitě prosazuje. Že válka na Ukrajině není válkou naší. Že na Ukrajině se nebojuje za Českou republiku. Jak řekl Scott Ritter, je to válka NATO proti Rusku, kdy NATO dodává zbraně a Ukrajinci dodávají krev. A za třetí, že takzvaný boj proti dezinformacím není nic jiného než honosným názvem pro zavedení cenzury, tvrdé cenzury a potlačování všech oponentních názorů, které jsou proti současné vládě v éter. Naše požadavky by se daly shrnout 3 prostými slovy. Prosperita, mír, svoboda. Abychom je prosadili, potřebujeme k tomu vás, sami to samozřejmě nezvládneme. Právě proto vyzývám všechny občany České republiky ze všech různých kategorií, aby se spojili. Aby spojili Česko proti bídě. Vyzývám zaměstnavatele, tedy naše podnikatele, kteří opravdu krachují po desítkách a celá řada z nich je právě teď před krachem. Vyzývám zaměstnance, odborové svazy, aby se přidali k naší aktivitě, neboť musí vidět, že se opravdu jejich členům nedaří dobře. Vyzývám starosty českých měst a obcí, aby se rovněž zapojili do naší aktivity, protože oni moc dobře vědí, jak se žije jejich občanům v jejich městě, v jejich obci, na jejich vesnici. Všechny tyto skupiny jsou dnes nezbytně nutné oslovit, musíme oslovit a zapojit je právě do této aktivity, nikoliv tady rozpoutávat další politický jarmark a předvádět nějaké kvazi spojení politických stran. Jsou to občané této země, kteří se musí spojit právě z těchto jednotlivých skupin, tak, abychom zabránili rozšiřování bídě v České republice. Proč termín bída? Termín bída neoznačuje jenom ekonomickou chudobu. Označuje úpadek v širším slova smyslu hodnot, jako je svoboda projevu, jako je respekt k jinému názoru, jako je zachování míru. To všechno jsou důležité věci, které v momentě, kdy začínáme ztrácet a snažíme se potlačit veškeré jaksi oponentní názory a zároveň řinčit válečnými řetězy, tak se dostáváme zcela jednoznačně do bídy. Ostatně Jan Antonín Baťa kdysi řekl, že ekonomická bída je vždy výsledkem bídy mravní. A přesně tak tomu je. Do ekonomické bídy jsme se dostali proto, že nám vládnou politici, kteří nemají dostatek mravnosti k tomu, aby bojovali plně za zájmy této země a za zájmy občanů České republiky. Mnozí z vás mě psali, abychom něco udělali, že se nic neděje, že je potřeba jednat. A právě proto jsme se rozhodli rozvinout tuto akci, kterou jsme nazvali Česko proti bídě. Jak už říkala Alena Maršálková, najdete na webu, který je už dnes spuštěn, tedy www.českoprotibídě.cz, základní informace, požadavky, které jsme tady sdělili a zejména to, co potřebujeme nejvíc, plakáty,
facebookové obrázky, profilové obrázky, které vás žádáme, abyste si stáhli, abyste je rozšiřovali, abyste je tiskli a roznášeli všude po vašich obcích, protože ne každý je na internetu, ne každý je online a my potřebujeme tu informaci dostat mezi co největší počet lidí. Dámy a pánové, my jsme vyslyšeli vaši výzvu a proto v tuto chvíli vám oznamujeme, že svoláváme celonárodní setkání Česko proti bídě na den 11. března 2023 ve 14 hodin na Václavské náměstí. Víme, že jdeme do rizika. Mnozí lidé nás varovali v tom smyslu, že se jedná o termín příliš brzký, že bychom si měli počkat, že v září už bude v České republice mnohem více nespokojených občanů. My jsme si toho vědomi. Ale já myslím, že už bylo dost politického kalkulu. Že občané nechtějí vyčkávat a nechtějí zde strany, které by pouze kalkulovaly pro svůj vlastní prospěch. Právě proto jsme se rozhodli postavit se za občany této země a tuto akci svolat už nyní. Nechceme totiž nadále přihlížet plundrování této země vládou, která je zcela jednoznačně protičeská a která je protiobčanská. Máme na mysli zájem všech občanů této země, kteří chtějí žít v prosperitě, v míru a ve svobodě. Jste to vy, kteří rozhodnou, zdali se nám to podaří nebo nikoliv. Ano, jistě, 11. března budete moci jet na hory, budete moci navštívit příbuzné, nebo budete moci jet třeba na nákupy. Já přesto věřím, že tak neučiníte a rozhodnete se osobně podpořit naši akci. Nestačí sledovat ji pouze na internetu. To, zda se nám podaří prosadit požadavky, které jste právě slyšeli, záleží na jednom jediném faktoru. Kolik se nás 11. března na Václavském náměstí sejde? 11. března na pódiu vystoupí osobnosti z celé sféry českého společenského života. Lidé, kteří budou připraveni riskovat svoji dehonestaci, svoji defamaci, svoji profesionální likvidaci. A i přesto budou stát na jednom pódiu před vámi a budou se snažit vás přesvědčit, že jdeme správným směrem a že máme unikátní šanci na realizaci změny v České republice. Bude záležet jen a jen na vás, jestli je podpoříte. Milan Rastislav Štefánik kdysi řekl, že ti, kdo věří, že svobodu za ně vybojují jiní, si ji snad ani nezaslouží. Tento výrok nebyl nikdy více pravdivý než dnes. Právě proto vás žádáme, abyste nás přišli podpořit. Vaše země vás potřebuje. Jste to vy, kdo nám můžete dát naději. Jeden z předních českých filozofů, profesor Ivo Budil, říká, že Francie měla po válce takzvaných 30 zázračných let. Já pevně věřím, že Česká republika má těch 30 zázračných let právě před sebou. Prosím, přijďte nás podpořit a my se za vás vždy postavíme a v žádném případě neustoupíme. Nyní je to na vás. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji panu předsedovi a protože jsou tady zástupci médií, tak se zeptám, jestli máte ještě někdo nějaký dotaz, chcete se něco zeptat? Pokud tomu tak není, tak bych vám jenom chtěla na závěr zopakovat, že požadavky a veškeré informace se dozvíte na našem webu a například, teda máme ty weby dva, je to www.stranapro.cz anebo je to nově spuštěný web českoprotibídě.cz. Samozřejmě sledujte naše Facebooky. Znovu vám zopakuji, že vás moc prosíme, bez vás to nezvládneme, to znamená, prosím, pomožte nám, šiřte informace, hovořte spolu, tak, abychom zaplnili Václavské náměstí 11. března ve 14 hodin. Děkuji kolegům za účast na tiskové konferenci, dámy a pánové, děkuji vám a samozřejmě a v prvé řadě děkuji vám, tisícům diváků na sociálních sítích, na kanále YouTube a na iDnes.cz. Děkuji vám, že jste pro. Děkuji vám a věřím, že budete pro.
a přeji vám hezký zbytek večera. Naschledanou. Naschledanou. Díky za pozornost. Hezký večer.